Uf, tak tohle bude asi hodně silný video. Přátelé, e, já tohle to dělám poprvé v životě a neříkám nic, jo. Jako, byl jsem osloven a sice nevím, jako proč, zrovna já, že mám tak málo odběratelů a de facto už nikoho nezajímám, ale v této videu budu malinko, malinko vážnější. E, já jsem, e, teď mě otrvujte. Já jsem před několika dny založil nový YouTube kanál a byl jsem oslovený jednou organizací, která zaštiťuje lidi, kteří na tom jsou dvakrát moc dobře a jestli bych nepomohl jednomu člověku, konkrétnímu, jo, kterého si já můžu vybrat z té organizace, z té celkem jako velké, a e, tak jsem dostal nějaký ten aršíček, jo, těch lidí, nějaký ty příběhy životní. A e, já jsem si vybral člověka, kterému bych rád prostřednictvím e, vašich donatu a vás, jako jakožto lidí, e, velmi rád pomoh. E, je to e, člověk, který má obrovský, a opravdu za mě, obrovský strop, e, luxusní v pozovkách životní příběh. Je to, je to člověk, který podle mě se zaslouží uh, pomoct. Jo? Finančně, uh, finančně. Morálně ani moc ne, protože co, jako, co si budeme povídat, dneska jsou základ peníze. Ten člověk má za sebou dost drsný život, je to člověk, který uh, si hodně, podle toho, co jsem čet, zažil. Uh, většinou teda špatných věcí v životě. Uh, co bych vám o něm řekl? Je to... Za mě frajer. Je to frajer, který opravdu po tom všem, co má za sebou, se dokázal voklepat a dokázal se tak nějak plus minus postavit na vlastní nohy. Zatím, zatím takový jako poklek. Jo? Zatím to jako není, že by stál těma nohama přímo na té zemi a říkal by si, OK, jako můj život je super. Je to člověk, který má za sebou uh, to, že třeba už nemá rodiče, to, že ho opustila žena, rozveden, e, má sice dítě, ale moc ho nevídá. Je to, je to člověk, který opravdu e, zažil si špatné věci, byl dokonce ve výkonu trestu, prováděl moc špatné věci. E, nicméně, myslím si, že každý z nás by si měl zasloužit minimálně druhou šanci. A tenhle člověk mě opravdu, e, jeho příběh mě natolik oslovil že jsem se rozhodl uh, podpořit to tady tím videem a dát vám odkaz na stream, ve kterým budeme celý měsíc duben vybírat na jeho životní příběh, který vám budu postupně uh, přibližovat na streamech, protože za mě je to, je to obrovský bojovník a je to někdo, uh, myslím si, že hodně, hodně lidí uh, by si tohoto pána mělo, mělo vzít jako za a jak on se k tomu životu staví, potom všem, Uh, co má za sebou. Za mě je to, já nechci říct po tom, co jsem četl ten jeho příběh jako životní vzor, ale za mě je to někdo, a uh, úplně, úplně v klidu bych, klidně, klidně můžu říct, jako, že prostě vzor. Protože po tom, co jako slychávám za ty příběhy, tak tenhle příběh mě připadá opravdu jako nejvíc jako bytostně, co mě zasáhnul u toho srdíčka. Já mám tady uh, jeho fotku, takže v případě, že Uh, abyste jako aspoň věděli, o koho se jedná, nebo jo, tak mám tady jeho fotku a jak říkám, uh, doražte dneska v pondělí na stream, budu moc rád, když uh, tam hodíte nějakou korunku a celý měsíc duben budeme vybírat na to, aby se dotyčný měl líp a aby dotyčný uh, tak nějak aspoň jednou v životě měl pocit, že se našel někdo, byť pro ně třeba i cizí, kdo mu tu pomocnou ruku podal. Takže prosím. Ah, tchau.